své slávy, Pane, ať přestoupí na toto místo, Pane, a ať se dotýká všech těch lidí ve jménu Ježíše. Amen. Amen. Mou cestu v rukou máš, jdu s důvěrou, neselže láska tvá, jdu s důvěrou, ať se třeba hory zřítí do moře, jdu s důvěrou, ať hvězdy padají a svět kolem se hroutí. Když cestu nevidíš, jdu s důvěrou, vedeš na Slovenství, jdu s důvěrou, i když musím projít temným údolí, jdu s důvěrou. Vím, že zase postavíš mě pevně na své skále, každý den novou milost z tvých dlaní smích si brát, jako strom ve tvém chrámu, pevný zde ve věrné lásky ukryt má. Tak děkuju za chválu a teďka jenom si pomodlím, aby slovo Boží vstoupilo do nás a aby to slovo Boží se dotýkalo každého člověka na každém místě a aby to světlo, které je v Ježíši, aby se dotýkalo tak těch lidí, každého srdíčka, každého, kdo hledá Boží přítomnost. Amen. Já mám takovou myšlenku, že máme pěstovat radost, nikoli pochybnosti. Neměli bychom myslet jenom na to špatné a nepříjemné, co nás kdy v životě potkalo. Neměli bychom mluvit jen o svých chybách a o tom, jak nás stále mrzí. V takovém případě by nás negativní myšlenky zahltily a zbavily naděje. Člověk bez naděje vidí všechno černě. Uzavírá se před Božím světlem a vrhá stín na životy jiných lidí. Poděkujeme raději Bohu za pozitivní myšlenky, ke kterým nás vede. Připomínejme si, co všechno nám Bůh slíbil. Ježíš Kristus opustil trůn svého nebeského Otce a své božství skryl v lidském těle. Stal se jedním z lidí proto, aby nás mohl vysvobodit z moci satana. Zvítězil za nás v boji se zlem. Otevřel cestu k věčnému životu a odhalil jeho krásu. Zajímejme se o to, jak jsou lidé zachráňováni z propastí zla. Objevme, jak jsou vedení, aby byli opět blízko Bohu. Představme si, jak nás věříme-li zachránce osvobozuje od odsouzení Kristův spravedlivý život. Vírou se dostáváme do blízkosti jeho trůnu. Bůh si přeje, abychom o těchto věcech přemýšleli. Neděláme Bohu ani čest, ani radost, když pochybujeme o jeho lásce a slibech, které nám dal. Jak by se asi cítila maminka, kdyby se její děti stavěly proti ní? Jak by se cítila, kdyby ji svým chováním osočovali
že si přála, aby trpěli. Celý svůj život usilovala jen o to, aby jim bylo dobře. Pokud by pochybovali o její lásce, zlomilo by jí to srdce. Co si o nás může myslet Bůh, náš nebeský Otec, když nedůvěřujeme jeho lásce? Tato láska jej vedla, že obětoval vlastního syna, abychom my mohli získat život věčný. Apoštol Pavel napsal, když neváhal vzdát se kvůli nám svého vlastního syna, co by pro nás ještě neudělal. A přesto tolik lidí svým životem nebo svými slovy jeho lásku odmítá. Říkají, Bůh není. Bůh tím určitě nemyslí, Bůh tím určitě nemyslí mne. Možná má rád jiné lidi, mě ale o své lásce nepřesvědčí. Takové myšlenky škodí, protože každá pochybnost je pro Satana výzvou, aby nás vedl nás cestí svou nejistotou. Tím jej jen posíláme a odeženeme od sebe Boží anděli. Neměli bychom nahlas vyslovovat své pochyby, i když nás Satan svádí. Pokud se rozhodneme, že mu otevřeme dveře svého nitra, naplní naše myšlení nejistotou a otázkami. Hovořit o pochybnostech škodí nejen nám. Zaseváme tím také semena, která vyrostou a přinesou plody v životech dalších lidí. Obvykle už později není možné vliv takových slov zastavit. My sami možná přeneseme přes období nejistoty a necháme se dále vést Satanem. Avšak jiní lidé, kteří nás slyšeli a věřili našim slovům, na ně možná nikdy nezapomenou. Jak je důležité, abychom nahlas říkali jen to, co může druhým přinést duchovní posilu a život. Andělé sledují, jak představujeme světu svého nebeského vládce. Přemýšlíme a mluvme o svém záchránci, který dnes obhajuje naši věc u Božího trůnu. Kdykoliv se setkáme se svými přáteli, prožívejme a projevujeme vděčnost Bohu. To nesměřuje i pozornost našich přátel Ježíš Kristus. Když člověk prožívá problémy, trápení a zápasy, nevyprávujeme o svých starostech druhým lidem, ale svěřme všechno v modlitbě Bohu. Měli bychom přijmout zásadu, že nebudeme druhým lidem sdělovat své pochybnosti o Bohu. Do života jiných lidí můžeme vnést jas, slova vyjadřující naději a pravou radost je posílí. Satan navádí mnoho dobrých lidí, aby udělali něco špatného. Mnozí z nich málem padají v zápase se svým sobectvím a se silami zla. Neměli bychom jim situaci ještě stěžovat. Raději bychom je měli pozbudit slovy naděje, která jim v jejich situacích pomohou. Tak z nás může vyzářovat světlo Ježíše Krista. Vždyť nikdo z nás nežije ani neumírá jen pro sebe. Můžeme pomáhat druhým lidem svými slovy a svými činy, aniž si to uvědomujeme. Stejně tak můžeme způsobit, že někdo jiný ztratí naději a odvrátí se od Ježíše Krista a jeho pravdy. Někteří lidé mají velmi zkreslené představy o životě
charakteru Ježíše Krista. Domývají se, že neprojevoval přátelství a radost. Mají za to, že byl odměřený, přísný a zachmuřený. Takové pojetí Ježíše Krista vnáší do jejich života jen temnou. Někdy se říká, že Ježíš často plakal, ale že se nikdy nesmál. Náš spasitel byl opravdu člověk bolesti, znal zármutek, protože své srdce otevřel veškerému lidskému trápení. Na jeho život padl stín, utrpení a starosti. Jeho duch však nebyl nikdy zlomený. Z jeho tváře vyzařoval klid a radost. Z jeho srdce vyvíralo štěstí. Kamkoliv přišel, vnášel radost a pokoj, radost a spokojenost. Náš spasitel byl přemýšlivý, nikoli však zasmušilý. Lidé, kteří jej následují, se budou projevovat stejně. Následovníci Ježíše Krista vědí, že mají uskutečnit velký úkol. Nebudou se chovat hloupě, hrubě a drze. Nebudou vyprávět neslušné vtipy. Víra v Ježíše Krista vnese do jejich života mír, který poplyne jako řeka. Přinese jim pravé štěstí, opravdovou radost a úsměv na tvář. Ježíš Kristus nepřišel na tuto zemi proto, aby si nechal sloužit. Přišel, aby lidem pomáhal, když jeho láska naplní naše srdce. Budeme se řídit jeho příkladem. Budeme-li stále myslet jen na to, jak se k nám druzí zachovali nečestně a nedobře, nebudeme schopni je mít rádi tak, jak nás má rád Ježíš Kristus. Budeme-li však přemýšlet o úžasné lásce a soucitu, jaký je Ježíš projevuje nám, budeme schopni zaujmout stejný postoj vůči jiným lidem. Máme mít rádi a respektovat druhé, i když nemůžeme přehlížet jejich nedostatky. Měli bychom být pokorní a nebýt si sebou až příliš jistí. Jestliže projevíme více trpělivosti vůči nedostatkům ostatních, staneme se méně sobečtí a naopak laskavější a velkoryšejší. Izraelský král David napsal: důvěřuj Bohu a čin dobro. Těž se z toho, co máš, a zachovej věrnost. Důvěřuj Bohu. Každý den přináší své starosti a své problémy. Když se setkáme se svými přáteli, hovoříme samozřejmě o svých nesnázích. Rozebíráme je a děláme si starosti. Obáváme se, že přijdou ještě horší časy. Může to vypadat, jako bychom neměli milosrdného a laskavého zachránce, který ochotně naslouchá našim problémům a prosbám. Naše slova nevyjadřuje přesvědčení, že je připraven nám pomoci, kdykoliv to potřebujeme. Máme důvody k obavám. Někteří lidé se stále něco bojí a očekávají další problémy. Každý den je Bůh zahrnuje projevy své lásky. Oni však jeho působení nevnímají. Stále mají strach z něčeho nepříjemného, co by je mohlo postihnout. Nebo se trápí nad skutečnými, ale drobnými problémy, které prožívají. Ústarostnost jim brání vnímat mnoho věcí, že které by měly být vděční. Proto problémy by je měli nasměřovat k Bohu. On jim chce pomáhat. Oni však naopak dovolují svým nepříjemným zážitkům, aby je od Boha odváděli. Bych chtěl jenom říct, že věrnost našemu Pánu, Bohu, že on to tak všechno nachystal. Máme být věrní a
důvěřovat tomu, že Ježíš je s námi a že on udělal všechno. A pro mě mi veškerý problém změní na vítězství. Když začneme mluvit negativně, je to špatné. Raději, když vidíme ten problém, máme si promlouvat vítězství na ní. Ježíš je zachránce, který se snaží, aby nám bylo dobře. Možná se trápíš kvůli něčemu, ale odevzdej to Ježíši a on to spraví. Můžeme ho žádat o všechno, o to, aby byl neustále s námi, aby řešil problémy, aby udělal z našeho života vítězství. Náš Pán si nepřeje, aby věřící lidé klesali na mysli. Naopak si přeje, aby znášeli své prosby v naději, že Pán to uskuteční a že zasáhne ten problém svojí moci a že vyřeší úplně všechno. Pán Ježíš se modlil za své následovníky. Modlil se tímto způsobem, že neprosím, aby je vzal ze světa, ale aby je chránil od zlého. Takže Ježíš nás chrání od zlého. Řekl také, svět vám připraví mnoho těžkostí. Ale také řekl, ale nestrachujte, nestrácejte odvahu. Já jsem nad ním zvítězil. S každým problémem zvítězil. V kázání nahoře Ježíš se učedníky důrazně učil, jak je důležité, aby důvěřovali Bohu. Tato naučení mají pomoci všem věřícím. Bych chtěl jenom, aby každý z nás, každý, kdo slyší, i nevěřící, i věřící, aby stál na té cestě. A ten, kdo nevěří, aby stoupil na tu cestu, aby vyznal, že Ježíš je jeho pánem. Aby dovolil svému srdci, aby ho otevřel a pustil Ježíše přebývat v tom chrámu. Protože každý jsme chrám Boží. Můžeme pustit Boha do svého srdce. Aby začal jednat. Nestojí to nikoho nic. Mně to nestálo nic. Nikoho z nás, kdo chodí do této církve, nic to nestojí. Spíš to napomáhá, že umíme řešit ty špatné situace. Že až že máme větší sílu obstávat těžkosti, tak každý z nás máme Ježíše na to, aby nás vedl po té správné cestě. Amen? Co? Další takový náhled je můj ten, že Ježíš není žádný Bůh přísný Bůh. Je láskuplný a každý člověk tak jako přemýšlí, že by musel se změnit a že na to nemá, aby kráčel s Ježíšem. Aby se nechal vést a každý takový člověk si říká, já se nemůžu odvrátit od toho hříchu, protože nemám sílu. Ale když dáme veškerou starost na něj, tak Ježíš to vezme a zničí. Každý hřích, každý problém. A já mu věřím za to a děkuju. Amen. Tak. Ještě zaspíváte chválu jednu? No, můžeš? Zpívej. Milujeme, ač nevidíme, věříme v něj a já sám
nevýslovnou radostí plné slávy. Docházíme cílem víry své. Zlatem a stříbrem nezaplatil. Pomíjí nás nekoupil. Povolal nás do světla svého. Skrze něj máme přístup do brán nebeských. Jsme koupeni krví beránka na místě zvaném Golgota. Otroky hříchu nemusíme déle být. Na kříži svůj život dokonal, třetího dne však z mrtvých vstal. Otroky hříchu nemusíme déle být. Aleluja. Takže nakonec jenom chci říct, že nikdo není spravedlivý. Jenom náš Pán je spravedlivý a když hledáme jeho tvář, jsme spravedliví v jeho očích. Jsme spravedliví, jsme svatí, i když jsme nespravedliví, i když jsme hříšní. On zebral každý hřích za každého člověka, za každého z nás a dělá nás, že jsme u Boha. Právě teď, když přijímáš a hledáš tu cestu, jsi s Bohem. Vejdeš do Božího království a budeš žít život věčný. Amen.